Zdravím vás, přátelé, vítám vás zpátky, tohle je Fox. Budeme pokračovat v Death Stranding. Udělali jsme si na streamu tady v té oblasti většinu těch vedlejších úkolů. Nechtěl jsem s tím zdržovat tyhle ty vlastně epizody, ve kterých děláme občas vedlejší úkoly, ale nechci zase, aby to byla série na 100 dílů. Takže pokud byste to chtěli zkouknout, koukněte na ten záznam. Je normálně v seznamu videí Death Stranding. Tady si doděláme ještě pár vedlejších úkolů a pak pojedeme dál v příběhu. Tak, my se jako budeme chtít vrátit na tu silnici určitě. Nebo možná to můžeme vzít rovnou tudy. Ne! What? Tak si ze mě děláš legraci, týpek se mi... To si nahrajeme znovu, ne? Nechceme tam mít zástavu, že jsme srazili kurýra. Já nevím, kam Lempl koukal, ty vole, že nám tam skočí pod kola. Jinak přátelé, už máme svoji první svazovací zbraň, kterou můžete vidět, jak máme popravu přivěšenou. Podařilo se nám už ty lidi přesvědčit, aby se připojili do té naší sítě. Tak to vyjedeme nahoru v pohodě, to už máme vyzkoušený. Jinak máme zpátky motorku, jak jste si mohli všimnout, tahle motorka má ještě vylepšený dojezd, že nám vydrží dvakrát víc a určitým způsobem se i sama dobíjí. Taky už máme s naším BBčkem skoro třetí hvězdu ve spojení. Neboli to, jak nás má rádo. Dostali jsme dvě nové hvězdy za perfektní donášky. A to si myslím tím, že máme strhnutý, jo, a Braille jsme dostali nový. Tím máte strhnutý všechno, co bylo ve streamu, přátelé. Ještě bych mohl udělat to, že bych to opravil. Že tady u těch lidí se těch pět hvězd, ta reputace získává už trošku složitěji. Delivering cargo.
for dropping by again. It's always good to see you. Let's see now how much you got. Ha! This is a veritable mountain of cargo. To si piš. No, u tohle to ještě nebudeme mít. I když možná, že jo. To by bylo fajn. Jsem tak nevěděl, že to ani nepřeskakuju teď. Ještě to nebude. Co pak nám dá? Jo, tak máme už tu hvězdu. Ne, nemáme. Ryskařice vysoká hustota, jo. OK, tak dík. Třeba to bude na něco potřeba. Jo, nová objednávka. Ty si ještě nevíš? Tak teď vyrážíme ještě za režisérem, potom zpátky do hlavního města pro tu zásilku, která bude pokračovat dál v příběhu. A pojedem. Teď se dozvíme víc o tom, proč, jaký problémy nebo co se stalo mezi Hicksem a Fragile. Protože při té naší další dodávce se s ní máme sejít, ona by nám to měla říct. Tak dobrá, režiséra máme. Kde máme režiséra? Tady. Tak můžeme na to trošku šlápnout. Jo, jinak na streamu se mi stalo to, že jsem slítnul s motorkou z útesu, úplně se mi rozsekala, musel jsem jít pěšky. To byla docela sranda. To opatrně si jdeme dolů. Tady si můžete všimnout, že máme zase trošku jiný terén, trošku jinou krajinu.
Tady je lepší za tím borcem dojít pěšky. See you, Sam. Sorry for the hassle. Oh, man. I don't even know what to say. Thanks for that, Sam. I expect I'll have to call you again in the future. Není zač. Máme zajímavě postavený. Ty bedny na zádech. Jo, tohle je těch 522 kilo. To si asi odvezeme navíckrát, ale když už jsme tu, tak si to vezmeme. A odvezeme aspoň nějakou část, protože jsme téměř prázdní, jo. Tak si složíme. To musíme jako přesat, protože já jsem zjistil, že když to necháte ležet na zemi, tak prostě smůla a zmizí to. Takhle už mám jednu objednávku pro stařešinu nedoručenou. Pro zbytek potom sem najedeme s nákladňákem. Jenom s tím takhle sraněno, s tím managementem. Nedá se nic dělat, ne? Víš, kolik toho tady je, ty. Jo, dvě nám tu zůstanou a my uneseme 4, ne? Jo. Tím pádem dvě tam ještě dám. Tak, srovnáme si náklad.
A můžeme jít. Tak takhle můžeme zpátky do toho města, přátelé. Už tu máme hodně dokončenou tu dálnici. Jednak jsem já pomohl dostavit dálnici a jednak to mezi tím dostavili i ostatní hráči. Chtěl by to nějakou lepší krosku, co do toho terénu. Ale měli jsme v ukázce, že nám, nebo v ukázce, mama nám říkala, že pro nás už vyvíjí nový vozidlo, aby jsme se měli na co těšit, takže pohoda. Jak jsem říkal, tady to je hodně nehostinná oblast pro tu motorku. Ale myslím si, že bude ještě hůř, takže s tímhle ještě se musíme nějak vypořádat. Baterka to nám vyjde tak akorát. I tudy asi ne. Jinak pokaždý, co většinou se vyspím a zapnu hru, tak dostaneme tak 1200 lajků od ostatních. Což je super. Oh.
Tam už můžeme v podstatě najet na dálnici. Necháme si dobít bike. Tady to už můžeme rozpálit. Tady máme zaparkovaný truck. Jinak na streamu jsme vyřešili dva nebo tři velký kempy banditů. Nám došel. Nevadí. Jdeme dál. My chceme 5 hvězd u vás, přátelé. Máme asi smůlu, budeme muset dokončit tam tu velkou zakázku. To nevadí, já to pak udělám. Tady je ta příběhová, jak jsem říkal, tu jste, nevím. We've prepped a prototype bot for transport. Now you'll need to take it to the distro center south of Lake Knot City. If these autonomous delivery bots prove reliable, they could revolutionize our supplies distribution network. A lot's riding on this, so be careful out there. OK. My máme všechno potřebné. On to také trošku zrazlá, ale... Ale zvládnem to.
Tak když se takhle vyrovnáte věci, tak si dávejte bacha, protože někde vám to upraví i ty zbraně, takže my si dáme bolů rovně dva zpátky sem. A tím máme ready po ruce, když tak. Tak pojedeme na motor, když budeme chtít nákladňák, aby jsme zpátky vzali hodně těch zásilek, tak si ho tam můžeme ukradnout z bandického kempu. Tak, ještě si to označíme hezky. A jdem na to. Vlastně vám musím říct, když jsem tu dneska začal hrát tady v té oblasti, tak tam byl kousíček dálnice, my jsme dokončili tu první část a během toho celého dne už je to dokončen takhle moc, že jedeme skoro přes celou tu oblast. Ta síla. Takhle se ty dálnice dodělávají. Tady v těch dokončovačích. S tím pak taky určitě pomůžu, ale nebudeme se s tím teď zdržovat. Teď si chceme ukázat další část ze story.
A jsme tu? Tak doručili jsme sem prototyp autonomních dron na doručování, takže si myslím, že to bude něco, co by nám mohlo v budoucnu obrovsky pomoct. Expert přepravce dokonce. Ještě větší množství uneseme, OK. Další oblast propojena. A máme vylepšené boty, OK. Já už jsem můžu říkat, až mamu poznáme osobně tu postavu, je hrozně zajímavá. These autonomous delivery bots are designed to process some orders for you. Simple, run-of-the-mill orders only. Take a look at what's available. Cargo transported by a bot is liable to get a little roughed up if the road's poor. On the flip side, a bot traveling on a well-maintained road is more likely to deliver cargo in better shape. Also faster, in case it wasn't obvious. Keep that in mind when sending them out. Okay.
To je dobrý. Tak to mě pobavilo, to je super. Kokon už můžou tady ty chlapice donášet některé jednoduché věci za nás. Now we wait for the delivery bot to reach its destination. As of today, there's just one, but if the test succeeds, we'll move ahead with mass production. Then you'll be able to dispatch them yourself. Oh, seems I misspoke. We managed to slap together another delivery bot for field testing. You can decide how to use this one. Sorry, baby's fussing again. Thanks, Sam. We'll talk later. Good work, Sam. These autonomous delivery bots will benefit everyone, from folks in cities and way stations to preppers out in the back of beyond. But you must be exhausted. Why not take a break? I bet your BB could probably use one too. Head for the private room. Go on. Já jsem odpočívat teda ještě nechtěl, ale vypadá to, že nemáme na výběr. To vypadalo, kdyby nám zmokly ruce v tom dešti času. A jak jsem si nikdy nevšiml tamhle toho tetování? Fragile je u nás ve sprše? Tam se chtěl podívat, jak to tělo má zničený. Mě to taky zajímalo. Ale... Sorry, didn't mean to startle you. You were sleeping when I dropped by. Thanks for the shower. Right. Vítku. Kdykoliv, Fragile, kdykoliv. Look, I gotta ask. I've been hearing things about you. She's in bed with terrorists. Don't trust her. She's just another dumbass Higgs fucked over. She's a goddamn hero, that woman. Tell me, Sam, what does America mean to you? Way my dad made it sound, we were something special. Glue that held it all together. More than a nation. A symbol of freedom and hope. We could bring it all back if we kept on making deliveries and connecting people. He was sure of it. I was a wreck after he died. That's when Heeks made his pitch. Together, we can run packages from sea to shining sea. Back then, he had a monopoly west of here. We both stood to gain a lot from a partnership. Business was pretty good at first. But then, a year ago, when those fanatics started stirring up trouble, fuckers hijacked our system. Somehow, they got a hold of our security passes and used them to sneak into cities, and just like that, we're delivering guns and bombs instead of medicine, and I didn't even know. We were just cogs in a terrorist machine. Higgs was behind it all.
And on top of that, he got his hands on an old school nuke that I ended up carrying right into Middle Knot City. You tell me then? Yeah. It was me. I blew it up. Could have been different if I wasn't so fucking blind. So I did everything in my power to stop South Knot City from getting destroyed. I tried to get the nuke out of the sea. But Higgs was one step ahead. He took his pound of flesh and then some. Some wounds. They don't heal. Whatever time I've got left, the rain took. So there you have it. Everything's true. Except for all the lies. I don't give a damn about bridges or putting America back together. But I'm not about to let Higgs and some terrorists take my father's legacy and shit all over it. That's why I came to you. So, trust me now. I'll be there for you, Sam. All you have to do is call. There you go. Máme se kouknout na terminál. Tak jo, tak ukáž. Thomas Southland. Dokázal si to samé, porazil si mesky. Jo, no my kdybychom někoho z nich zabili, tak to bude další kráter v podstatě, takže my tady nemůžeme jen tak někoho sundat. Každopádně, my jsme tady v té oblasti vyřešili těch kempů dohromady, když se vemu stream a všechno, tak jsme jich tak pětkrát, šestkrát jsme tam ty borce kompletně vybili prostě. Jednou se mi to i nepovedlo, že měli do bezvědomí, tak jsem to načítal znova. Ale jinak jsme je tam vždycky pokaždý prostě vyrubali pomocí těch kouřových granátů, toho gunu. A pomocí prostě toho systému, že hodíte kouřový granát, zrušíte týpky, vemete si kufříky. A s těma zrušíte další týpky. Nice. Tak co pak máme tady? Nějaký dvě nové figurky. Okay. Sníme všechny červy, co tu máme. Můžeme si to přeskočit. Tady ty animace z toho stolu by nás zbytečně zdržovaly. Ty brýle, co jsme dostali od toho režiséra, jsou mnohem víc cool. Tak, klepnem na BB. Tak jo. Sprcha. Hajzl. Může mít.
Jo, ještě vlastně tohle. Tak, a teďkon zkusíme ještě skočit z Fragile. A i když ne, není třeba. Tak jo, všechno máme udělaný. Jdeme. Další vzpomínka na Cliffa, o tom, jak už nás vynáší ven z té budovy. Hey Sam, those new sites you've brought into the network have helped us to restore more of our archives. Unfortunately, I still haven't managed to dig up anything about the BB's origins. And I'm completely locked out of BB-28's service record. If I could at least access that, I might be able to tell you why you've been experiencing those strange episodes. Well, I'll keep at it. You do the same. Sam, check the terminal for available orders. Higgs set Fragile up. He is dropping again. It's all in your cuff logs. And with the aid of the Cairo network, we were able to restore Metal Knot City's regional archives. The records corroborate her story. Don't need you to tell me what's true and what ain't. I could hear it in her voice. Son of a bitch fucked her over good. No reservations about working with her then, I hope. Good news, Sam. The bot you sent out made it to its destination. The test was a success. Got another one prepped for you to use. Thank you with my thanks. One more thing, Sam. A new delivery type has been added to the terminal. Your hard work's getting noticed. Because of that, there's been some talk of offering a premium service. Now, it might seem like a hassle to willingly take on extra restrictions, but if you succeed, you'll boost your rep even more. So, if someone asks you to deliver within a time limit, you could counter it by setting the limit even lower, thereby earning yourself a better evaluation if successful. Now, if you're feeling up for a challenge, give it a try. No, do toho půjde. Kolik máme celkový počet lajků? 30 865, ok. To je skoro stejně jako máme na YouTube, ne? Ok, dost vtipu. Tak. Do meteorologické stanice, jo? Potřebujete něco. Tak nový bodky Bridges si určitě vyrobíme. Jinak asi všeho máme dostatek. Sam, sometimes other porters will return Bridges vehicles to the garage. They're for everyone, so feel free to use them if you want. Ale toto samý, tak proč bychom nepoužívali tu svoji.
Tak ještě ale chci zpátky od toho terminálu, protože on vás to tam občas nenechá se vrátit, což je škoda. Že já chci ještě kouknout, jestli můžeme něco nabrat. Tak, pro inženýra to nic, pro stařešinu a pro řemeslníka. Pro stařešinu to vemem. Počkej. A červená barva, pojď. A ještě jednou musím do terminálu, ty tohle z toby. Jo, jinak vyšel nám dneska nový update, verze 1.0.5. Tak jo. Tak to by bylo všechno. Rozložíme si váhu. A můžeme? Tak, já předpokládám, že nebude vůbec legrace se tam dostat, co? To možná ani nepůjde na bajku. Možná budeme muset po svých. Uvidíme. No, tam půjdeme po svých, tam určitě nedojdeme motorku. Tak jo. Ale tak určitě bych tu mohl něco nechat. Protože my... Tam, přátelé, nepotřebujeme donést všechno. Takhle budeme mnohem rychlejší. Tak tady si cestou pozbíráme balíčky. Ale mám nějaký pro režiséra. Ten chceme určitě vzít taky.
pane. Teď jsme si ho trošku poškodili. Ale tam to bylo, že to nesmí být poškozen do 50%, tak snad jsme v pohodě. Se kouknu tady všude kolem na balíky. Tak jo přátelé, dívám se na čas a tady to bude akorát, aby jsme si sekli další epizodku. Takže já vám děkuji, že jste se dívali, pokud se vám videa líbí, můžete tam hodit odběr nebo mi dát nějakou zpětnou vazbu v komentech. A mějte se krásně, uvidíme se zase příště.